Dobrý večer. Super jackpot opět o několik milionů povyrostl a je stále atraktivnější. Vítám vás u Sportky. Nedávno skončila letní olympiáda v Riu a po 112 letech si na ní svou obnovenou premiéru odbil golf. Některým rodičům se tento atraktivní sport může zdát finančně nákladný, ale vždy tomu tak nemusí být. Přesvědčit se o tom můžete například v Golfové akademii Mstětice, která je zapsána na stránkách sportvokolí.cz. Na golfu mě nejvíc baví to, jak chodíme po hřišti. Jsem ráda, že jsem v přírodě, no a baví mě být tady s kamarády. Na golfu mě nejvíc baví putting. Nejvíc mě baví to napětí, že i když jdu dobře, a pak se to může úplně celé zkazit, takže je to nevyzpytatelnost toho sportu. Okolo golfu je spoustu předsudků. Lidi si myslí, že golf je pouze pro bohaté. Není tomu tak. Golfem se může zabývat kdokoliv a může začít kdykoliv. To znamená od dětí, od 6, od 5 let až vlastně v důchodovém věku. Děti, které sem přicházejí, tak nemají vůbec představu, co golf je. Golf je vlastně o fyzičce, protože trávíte 4,5 hodiny, 5 hodin na hřišti a ještě do toho musíte švihat. Proto se snažíme zlepšit pohybový aparát dětí tím, že nejenže mají golfové tréninky, ale mají kondiční přípravu. My se snažíme v klubu děti podporovat, takže znamená, že když přijdou rodiče s dětma, tak můžou mít jenom sportovní oblečení, tenisky a golfové hale a míčky jim zapůjčíme. Naše golfová akademie je zapsaná na stránkách sportvokolí.cz. Máme tam na sebe kontakt. Myslím si, že tyhle ty stránky jsou úplně ideální pro rodiče, protože si tam můžou vybrat jakýkoliv sport chtějí, aby ty děti dělali. Cílem naší golfové akademie do budoucna je, aby jsme sem přivedli co nejvíc dětí, které chtějí si zkusit golf a které by to mohlo zajímat, a byli bychom rádi, kdyby u toho zůstali. A z greenu jdeme na první tah. Je 31. srpna. Uvidíme, jak se vám bude dařit v poslední prázdninové Sportce. Věřím, že dobře. A v prvním tahu losujeme jako první číslo 3. Dále tu máme 13. 46. 32. 36. 42. A dodatkové číslo je 5. Přeji, aby se vám dařilo i ve druhém tahu. Super jackpotu je dnes 246 milionů 300 tisíc korun. Na losování dohlíží státní dozor a notář. Všichni jsou přítomní tady ve studiu. A už čekáme na první číslo druhého tahu. Je to 30. 7. 41, 2, už známe i další míček s číslem 13, 27 a doplníme dodatkové číslo 20. Štěstí na si dnes pohraje smíčky ještě jednou. Ve hře šance je důležité, aby se vylosované šestičíslí shodovalo s vaší sázenkou. Doufám, že jste si dnešní hru opravdu užili, to je velmi důležité, ale teď se pojďme podívat na to nejdůležitější a na to, jak vám moc přála štěstěna. Tady je tabulka předpokládaných výher. Všem dnešním výhercům blahopřeji a už teď vám můžu slíbit, že příště budete hrát o velkou částku 252 milionů 500 tisíc korun.